Zdravím vás, přátelé, u dnešního videjka, ve kterým si zahrajeme s košíkama. Ano, protože včera jsem se dozvěděl, že přidali téměř po skoro 3 letech košíky, nebo před 3 rokama je přidali snad, ale já nevím, přes 2 roky nebyly košíky ve hře, v této kapitole vůbec nebyly. Což je zajímavý a dost se na ně těším. Vemte si něco dobrýho k jídlu, dobrýho k pití, ať si maximálně užijte tady to videjko. Jak jistě víte, můj kód je Alkan Potřítko, kdybyste mě chtěli podpořit v item shopu, anebo klikněte na první odkaz dole pod videem, kde najdete spoustu mýho merče. Moc krát vám děkuju za tady tu podporu a jdem na to. Měly by se tyhle košíky spawnovat po celé mapě, i když je strašně malá pravděpodobnost, že padají, asi 10%, tak my máme tady štěstí a máme rovnou 2, což je super. Nevím, jestli tady jsou 100% voholy, každopádně spawnou se úplně po celé mapě. Schválně mi napište dolů do komentářů, kdo z vás si pamatuje to videjko, jak jsem vlastně hrál s Jirkou only košíky, nebo ne only košíky, já jsem byl v košíku a Jirka mě vozil, a nemohl jsem z něj vystoupit. Tady to video, kam to je legendární video, když tak je u Jirky Krále na YouTube, určitě se na něj běžte podívat, jestli jste ho neviděli a klidně, jestli jste ho viděli. Myslím si, že je takový pěkný, nostalgický. Hele, ty tady prodáváš míčka, to beru. O, už jsem chtěl říkat, kámo, kde jsou ty košíky. Naštěstí jsou tady. Bohužel, já, jak můžete vidět, hraju dneska tohle videjko sám. Každopádně, jak se boostím? Jo, mezerníkem se boostím. Každopádně, tohle bude úplně nejlepší, když to budete hrát v duech s kámošem. Tenhle předmět, kámo, hele, můžu na košík třeba, můžu ho vytunit? Škoda, to bylo skvělý, když jsme mohli vytunit v tady té kapitole takhle. Každopádně, bohužel, já dneska tady nemám žádný svoje kamarády. Ale, to nevadí. Myslím si, že až budeme hrát nějaký dua tady na video, tak si užijeme spoustu zábavy s košíkem. Kámo, košík, to byl prostě první dopravní prostředek, to bylo tak skvělý, když ho přidali. Tady takhle skočím, zničím a jedu. Skočím, zničím a jedu. Yes sir. To mě docela zajímá, platí chili paprička tady na ten košík? Protože to dřív nebylo chili paprička. Jo, platí kámo, normálně vy když si dáte chili papričku, tak běháte rychlejš. No a takhle z kopečka, pánečku, to je jízda. Jinak koukal jsem, že mají 400 HPček, to je docela málo, ale kdo vystřílel do košíku, kámo? Zničí křoví, to je dobrý, takže se to prostě počítá vyloženě jako auto. A škoda, já jsem chtěl zkusit si tady z té hory s tím košíkem. Tady žádný hory nejsou, co? Kámo, můžem si tady. Hele košíku, já vím, že ten vozek byl docela atraktivní, a co se tady o něj otíral? To střihni, vole. Já bych dneska rád vyhrál tady s tímhle košíkem. Můžu dostat fall damage, když budu v košíku? Já si myslím, že ne. Submachine gun? Kámo, tak to chceme! Jedem! Kámo, jedem! Jedem! Hej kámo, ty trapáku, dej jí do hlavy, dej mu, to je Black Knight OG, dej mu! On mi dal srdíčko, hej, on mě, nemá český jméno? Nevím, byl anonym nějaký. Škoda, nevadí, víte vy co? Já s tím s košíkem chci se úplně z nejvyšší vejšky, jestli prostě nějaký crash testy uděláme. Hej kámo, mám chuť na polívku, když na ten emote koukám. Krásně, nám to letí na tady nejvyšší horu. Ale já nevím, kde se tady nacházejí ty košíky. Určitě bude jeden v retailu, kámo. Retail je obchodní centrum, to je prostě soběstačné město, jo. V tom to máte všechno. Ale nevím, jestli tam máte nákupní košíky. Kámo, nevidím tu nákupní košík. No, běž si proto, frajere. Hej, popravdě, já jsem docela rozmazlený z těch aut, bolerů, robotů a všeho, co všechno bylo přidaný. A jakoby prostě ty vozíky nejsou dobrý. Ty vozíky jakoby nejsou dobrý v solu. Ale když si uvědomím, že vlastně vozík byl první dopravní prostředek, jak jsme z něj všichni byli vystříkaný. Prostě vozík byl úplně skvělej, ale teď jakoby nebude úplně dobrý podle mě. Tohle je potřeba točit ve dvou, god damn kámo, tady musí být ještě jeden banán. To by bylo skvělý, kdyby jsem potkal nějaký banánový skin a byl by to můj kámoš.
Kam on jak hejbe s těma autama, ne? To je blázen. Hele, on je u turety, kámo. Tohle banán nikdy nemůže přežít. Kámo, oni tu nejsou, chápeš? Yikes! Jako já nevím, kde se můžu ještě nacházet u obchodňáků, předpokládám. Každopádně je asi 10% šance na to, že se spavnou. Ale zas na druhou stranu, měli by se spavnovat po celý mapě. To byl jak Coca-Cola, kámo, kamion, teď jsem si to všimnul, jak je červený. On nikdo nepadal do Believer Beach, kámo, co to hraju za hru? Poznáte, co je tohle za znak? Co? Jakoby já vím, co napíšete, ale je to špatně. Zkuste se kouknout a zkuste to napsat, to co chci, jakoby, abyste tam napsali. Jakoby pár z vás určitě bude vědět. Hele, oni tu fakt nejsou žádný ty vozíky. Čím já si teď nakoupím banány? Kámo, ona je obrovská zóna. Já tu, kámo, mám nějakýho úplně huntera. Ono, že je 10 lidí proti mě. Kámo, já věděl, že to bude spas. Rychle prospas se. Woo! Já tě miluju, vráno. Au, au. To jsem fakt netrefil. Kam já tu mám tryhardery. Jako velký. Já tu mám úplný blázny. Uděláme si TK a vyhrajem to, kámo, za banána. Podívejte se, ten on už je úplně schnilej z toho stresu tady. Co na něj vyvíjej? Darmo žrou ti. Co? To mě trefilo? O! Kámo, hraju proti dobrým, neříkám nic. Já potřebuju ten zlatý granátomat. Kámo, o to je ten skin, který dneska vyhrál! To je ten skin, který kámo dneska vyhrál ten turnaj, takže je dobrý. Tenhle hráč bude najtej, na to si musíme dávat tím pádem pozor. Dneska se o něj zrovna hrálo. A já jsem chtěl hrát ten turnaj. Měl jsem to hrát s Marťasem, ale on měl skrimy. Kámo, on není dobrý. To byly tria, vole. To byl jenom nějaký potahánek tohle. Pravý bojovník by neutíkal. To je potahánek tohle. Trapnej potahánek tohle byl, dámy a pánové, tohle nebyl žádný fighter, který vyhrál dneska, já nevím, kolik museli bejt, to mi napište dolů do komentářů, kolik top museli bejt, aby získal tenhle skin, kámo. Hej, chill.
Já nemám matro. O můj bože, on mi ho dones. Bye bye. Bye bye. Woo! Porazil vás hnilej banán. To je ostuda. Ne kámo, kecám, banáni jsou nejlepší. Akorát trošku mě mrzí, že jsme neudělali pořádný crash testy, ale jakoby ono je prostě malá pravděpodobnost, asi 10% na to, že se spavnou. My měli docela štěstí na začátku. Plus, ještě na Fortnite.gg se neukazuje, kde všude se spavnujou, takže já netuším, kde všude se spavnujou. Plus jakoby oni se nikdy nevrendrou, jak jste to mohli vidět. Každopádně, přátelé, budu moc rád, když na tohle videjko dáte like, popřípadě odběr se zvonečkem, aby vám neunikla žádná nová videjka, ať už třeba například tady z Fortniteu, anebo jakýkoliv jiný hry, takže hoďte tam i zvoneček. A jo, kdybyste měli zájem o můj merch, tak klikněte na první odkaz dole pod videem, anebo zadejte kód Alkan podtržítko do item shopu. Moc krát vám děkuju za tady tu tvorbu a já se pro dnešek s vámi loučím. Mějte se krásně, vidíme se u dalšího videjka. Čau, čau.